Takže nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak. Já jsem Katan Woodlock a dnes hrajeme hru Gang Beasts. Dneska tady máme joysticky a je tady Dualiman. Hej! Pokolikáte na kameře? Já nevím. Ukažuje svůj obličej světu. A jo, tohleta hra vypadá celkem hustě. Je tam hodně takových jakože... Prostě jdem do toho. Jo. So much action! I will punch you down, you piece! A už tak padá. Taky můžeme dát trochu víc na hlas. Protože to je sexy. Já jsem červený. Ty jsi modrý. Ty Indiana, počkej, já jdu skočit. Jump! Takže tahle ta mapa se jmenuje Gondola a asi tady budeme hodně padat, no. Budeme, no. Ty máš lepší skóre. Já mám lepší skóre, jakož tam lepší. Down. No, you're not Bessa. No. Take me. No. Oops. Yeah. Můj příteli. Myslíš, že se dá přelíst na tu druhou tu? Jo. Pojď za mnou, chytím tě. No, já se bojím, to mě nechytí. Natahuj ručičku. Ne! Okej, tak dáme další, nějakou další mapu. Další mapa. Tak Trax třeba. Třeba to bude pojízdný. To znám, to je zrovna. Jo. Můžem... tak to vyhrál, Krištof. Nej. Počkej, já zkusím přeskočit na ty, co jsou vzadu. To nepůjde. Myslíš? Ne! Tak jo, já tě chytím, pojď. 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 Ale víš, jak je to špatný. Já vím, ale pojď. Skoč! Já se držím. Ne. Ach jo, teď jak si tě zabiju, hele. Já nevím. Musíš se proměnit. To není fér. I will get you down! Oh yeah! Ne! Okej, jdem se zmlátit. Jo, tak to byla kvalitka. Pro něco jiného. Třeba tohle. Incinator. Oh yeah! I will make you proud! I will make you die! You're going down! No! Tady na sebe můžeme házet ty boxy. Co? Ta hudba, Krištofe. Počkej, já jdu nakoupit. Kam jsi to vlez? Para? Já jdu pro konzervu. Chci budu stalkovat. Já to schodil. Já nechtěl. Co mi to zkazuješ, Brdny? I will push you down. Put you down. No. Stop holding me. Je to tak kluský, Krištofe. A teď kon, to bude wrestling. Máš na mě můj přítel, je můj drahý modrý přítel. Jsi se posrul. Jsi za těma dveřma. Musíš dolů, Krištofe. Ne, to sklo za nic nemůže. Jdi dovnitř. Ne. Stop fucking me. You're going in the fire. Jo, ne. Yes. Můj přítel je padnej k zemi. A pojď tě schodím do ohně. Já tě schořím. Budeš počený. Pojď. Ne. Jo. To bylo dramatický, Krištofe. Okej. Jak se něco zvedne, když něco chytíš? Nevíš. Jak ho zvedne? No, když něco vezmeš, tak to můžeš jakože zvednout do vzduchu. Já už to mám. Ne. Musím tě. Pomož mi! Okej, tak jsi vyhrál, ale okej. Musím rád na dva... Vlast auto. Okej, tak... Wheel.
kde to jsme, Krištofe? To je nějaký zábavný park. Jdeš do další přepážky. No. Ale ty jsi uprostřed. Vybral jsi tenhle ten osud sám. Můžem tady umřít. Pojď, naberu tě. Chyt se. Ne. Pomoc. To kolo se tě vzalo. Zatracený Rakousko, Krištofe. OK, už letíme. Jsme volní. Jdu si pro tebe. Nemáš na mě. Oh shit. Zvěděl jsem po oceánu. Jo. Jsem nějaký počet. Další míra pro mě, můj přítel. Nemáš proti mě. Kráča. Něma chalalaj. Wow. Pojď, protlač se, ať utrhnu hlavu. No. Stejně padneš. Jdeš se mnou. Cool, teď se tady budem točit. Ne. Jo. Musím to. Jsi tak tlustý, a máš tak maličký nožičky. Jsme tak tlustí a máme maličký nožičky. Ne, já už houbnu, Krištofe. U mě je to muskulární hmota. 40% svalu. Já jsem mrtvej. Co to je? To je světelný meč? Počkej, co je ta díra? Oh ne. Chyt mě, mám tam ještě ručičku, kře prosím, mě dopadá mana, moje mana, ne, ani nás, Krištofe, táhej, nebožď, ne, ta voda je taková lesklá, je to dobrá ta voda, no, já vím, ona je zdarma, víš to, cože? No. Ne, jako to. Pojď zatančíme grafika. Si. Grafika. Oh. Dance. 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 Počkej. Pojď nastoupíme do společního. Počkej, Denise. Já nemůžu. Jak to? Kře, naskoč. Ta hudba je dobrá. Naskoč. No. Se radši tady jezdit jenom. Ještě by to mohlo být jako Mortal Kombat, že? Zaplatil jsem vstupné. Vždycky bychom si jako dali, vždycky bychom si dali třeba nějakému blbem. Pěstí a pak by v nás bylo vidět ty kosti, víš co? Ne, křivnost to propadá. Počkej, pojď, už jdu, já jdu. Ne, s tímhle nemůžu žít. Ach jo. Tak jo, tak další kolo. Tohle bylo dobrý. Jo, tohle bylo dobrý. Subway. Byl jsi někdy v Subway, jako no. V tom obchodu. No. Tam prodávají jakože sandviče. Sandviče, jo. Jo. Já jsem tam byl v tom Německu, když jsem byl tam, tak tam měli Subway a ještě Jimbloka. Jo. Kine, co se děje? Jsem mrtvej. Co se děje? Jsem mrtvej. Pomož mi, já nechci umřít metru. Jsem mrtvej. Ne. Zemřeš. Jdi dolů. Ne, no to. Užij si ho. Jdeš dovnitř. Ne. Ne. Nemůžeme na ten vlak jako naskočit. Ne, nemůžeme. No. Ono by nás to zabilo. Mám kužel. Kde jsem nás tady vzadu? Co děláš? Nesimuluj. Zvedni se. Já to říčím. Pojď, jdem klimbat. Počkej, přestav, že jsem. Pojď mačkat to trojku, furt dokola. Jdeš na vlak. Jdeš na vlak. Musíš tam jet. Florence čeká, Krištofe. Posiluj. Rychlejš, skoč! Ty nevyšpl. Zůstal. Metro 2033, Krištofe. Arťome! Musí tě odvíst. Moskva, čekaj! Ok, jdeš na druhou stanici. Musíš jít na Bčko, Krištofe. Já jdu na Bčko. Ok, běž. Jdu na Bčko. Já tě vytržím za hlavu. Mám tě na vodítku. Jeď.
Dělej. Dáni nás. Ne. Tohle tě neplatím. No. Myslím, stalo se ze mě miminko. Já nevím, co mám dělat. Musíš mě pokojit. Já už přijdu. Co se mnou je? Já jsem v komatu. Oh. Kámo, to bylo hodně silný. Jsem tak high. Wow. Nepřibylo mi, který musí jel. Teďka musíme na druhou linku, pojď. Žádná druhá linka nebude. Už nám to jede. Baby boobé. Žádný baby boobé. Baby boobí. Baby zmrdeka. Co? Tak ještě kolo. Pojď sem. Počkej, já nejsem červený, co? Teďka bude Brofist století. Ochutej mandarinku. Ne. Nektar století. I will knock you down. Já jsem Spider-Man. Down. What you got, man? What you... Come on, bro. Come on. Yeah, what? You want some, bro? Come on, bro. Come on, bro. Look at me. Come on, bro. Oh. Come on. I'm gonna pick a fight. You can't touch this move. I can't touch this move. Touch this. Such a fun. You're going down, yeah? Come on. Oh, shit. No. No. Yeah. Okay, užívej si vítězství. Co další? Street. Budem tak street, budem gangsta, hoodie, crudy, YOLO. Hashtag. No počkej, tamhle někdo je? Hashtag gangy. A jo? To je Herobrine. Jdem ho sejmout. Co to je? Ale ono mi to mlátí. You bitch, you ain't gonna touch my bro. Že pomož mi. Jo. Musím ho pozbít, nebo najde policie. No jo, máš pravdu. Už ho držím za rozkrok, jdeme. Počkej, kam ho pozbíme? Co děláš? Křes, je tam někdo vevnitř? Ne, nikdo tam není. Musíme ho pořbít, pojď. Musíme dál. Musíme dál. A jde do policie. Tak už dotáhnu. Já dám do popelnice. Z kolik je? Křes, počkej, pojď sem ke mně. Pojď, Křes. Nech to být. Je to můj durman. Oni mě omráčili. Křes, drž se na noha. Ne, nemůžu. Já nesmím vyhrát. Počkej, ne, drž se. OK, jsou dole. Musíme být bros before hoes, OK? My jsme spolu. Jsme spolu, Krištofe. Já nemůžu nic dělat. Dobře, tak já tě povedu. Budeš můj pejsek. Může být jako jaký ty prasata, co najdou lanýže. Dělej, najdi mi lanýš. Počkej, já ho musím noknout. Je. Oh, ne, on co to je? Ne, oni mě sežerou. Počkej, on je s náma? Ne, není. OK. Tohle je dobrá mapa, hele. Jo, no, musíme ji udělat znova. A vyhrát. A ona nechce skončit. Au. Ono mnou to zavřelo ruku. Ten už se nezafapuje. Co to dělaj? Já to restartuju. Jaký frýzlí. Ne, nezavírej to. Teď se to zavře samo. Bez odpadku a popeláři to odvezou. Blady. Tak tady mě nenajdou. Pojď sem, pojď k tý popelnice. Bav. Počkej, jo, vylez. Vytáhni mě. Ne, chyť se mě. Okej. Musíš tahat víc. Jo, tahám. Ta popelnice mě sežere. Já jsem Cookie Monster, Krištofe. Au, přestaň mě mláčit. Jo, já se snažím. Přestaň mě mláčit. Počkej, já vylezu sám, já to zkusím. Jo, konečně. Ty máš problémy s agresí, ty vole. Prostě si člověk. OK, jdem dál. Jo. Musíme najít gangstas. Oh yeah, come here, yeah. Ne, oni mě noknou, hadža. Já se musím to regenerovat. Musím si jíst jeho srdce. OK. Kalima.
Jak děláš ty salta? Já držím jedna a dvou, jednička a dvojka. Au, já jsem zmizel z obrazu. OK, next stage. Jdu. Mámo, jo. Zabijet čakny. Mám nepust toho bose dřív, než se to. Normál vraždět. Au, já jsem úplně ožralej. A teď cool moment. Víte, že ten pravej je silnej paní, že jo? A ten levej je jakože lehkej. Co dělám? Musíme použít krabice nebo tak něco, protože mu nemoc vidí. Na rubek, ne!